Tak vážení, mám za sebou první nahrávání, natáčení ze Seastar S30 a jsem teda zmrzlej jako blázen, byl jsem venku asi 3/4 hodiny, ale stálo to za to. Musím říct, že ten zážitek, taky to očekávání z toho novýho, co bude, jak to bude fungovat, samozřejmě to nebylo úplně bez komplikací. Nepovedlo se mi zaměřit na měsíc, což teda dost dobře nechápu, ale je možný, že to souvisí s tím, že vlastně tady na té straně, kde já jsem natáčel, tak ono to není vidět, ona je tady teď schovaná, ale je tady pouliční lampa, která vlastně míří jakoby na šikmo přes ten měsíc a možná, že to znemožňovalo tomu Seastaru se na ten měsíc zaměřit. Šlo by to udělat ručně, nicméně v tuhletu chvíli, kdy já prostě nevím ještě, jak se to ovládá, tak bych tady strávil zbytečně času. Tak jsem si tam hodil něco jiného. Myslím, že jsem tam hodil, co to bylo? Souhvězdí nějaký M45, něco takového toho známého. Jak vidíte, nevím ani ty názvy, jako jo. Takže to taky s tím souvisí, všechno se budu učit. Ale to fungovalo, Seastar se na to zaměřil, nějakou dobu trvá, než se na to zaostří a než tam provede různý kalibrace. Stejně to budu muset určitě skalibrovat ještě, protože jak říkám, teď jsem to opravdu použil narychlo. Dneska jsem to rozbalil, vlastně to první video je taky z dneška, takže chtěl jsem to hned vyzkoušet a musím říct, že ty podmínky byly nakonec teda úžasný, protože když se podívám teďkon ven, tak prostě krásně všechno vidět, hvězdy září jako blázen a škoda, kdyby bylo léto, tak si to tady užiju, tady u sebe na zahradě, ale každopádně krásný, už se těším, až se na ten obrázek podívám a teďkon vlastně na konci toho videa budete mít možnost se na ten obrázek podívat, tak jak ho zaměřil Seastar S30, 10minutová, v podstatě 10minutový stack, řekněme, že každých 10 vteřin zaznamenaný jeden obrázek po dobu 10 minut, takže naházených xxx obrázků. To znamená, že když to udělá každou minutu 6 obrázků, tak vlastně ten výsledný obrázek za těch 10 minut, a bylo to 10 minut a 10 vteřin, je tvořený 61 obrázky. Tak se na to pojďme podívat. Jsem teda zvědavý. Asi tam něco bude. Vidíme. Takže vážení, jestli tady bude něco vidět, nevím. Zkoušíme. Dáme se připojit. Connect. Start exploring. Tak. První věc, jo. Tady ten ukazatel vypadá, že označuje tedy oblačnost. Teď máme 18:41 s tím, že 19 hodin je tady 99%. Asi to je asi oblačnost. Takže bude spíš zataženo, než bude, i když ne, podívejte se, tady je ukázka 100%. Sluníčko, tak uvidíme, no, tak snad něco tam najdu. Asi vyzkouším první měsíc, protože ten je tamhle krásně vidět. Tamhle vzadu. Jestli schválně bude vidět tady na kamerce. Určitě jo. To mám největší světlost, takže dáme Stargazing nebo Solar System. Asi Stargazing. Ne, dáme Solar System. Open Arm. A už se nám to otvírá, ale to není vůbec slyšet, jo. Podívejte se.
A to vidíte, jak se nám to otvírá. Bohužel tady na stole mám jako sníh, jo, takže to není úplně ideální. Dám teda Solar a nastavím tam Moon. Kliknul jsem na Go to Moon a podívejte se, krásně se to vlastně natáčí celý. Není to vůbec slyšet. Jo. Takže tady to je, pokud jste poprvé na mém kanále, tady to je vlastně druhý video o této mašince Seastar S30 a zkouším to hned ten den, co jsem to vybalil, takže to první video taky bylo natočený v tenhle ten den. A vidíme, že Seastar už se natočil, ale nebyl schopen to najít, takže dáme tady, co to je, fail to find the moon, please switch to the wide angle view, click on the moon and trigger the go function. Nyní si do toho dovolím vstoupit ze svého domova v mém postprodukčním studiu a něco vám řeknu o tom, co vlastně následovalo, jak to probíhalo. Zkoušel jsem teda několikrát najet na ten měsíc. Seastar se tam natočil, je v tom správném směru, ale zkrátka už nepokračoval na zaostření na ten měsíc. A já si myslím, že je to spojený s tím, že jsem zkrátka tu mašinu vůbec nějakým způsobem neskalibroval. Tam je několik kroků na skalibrování i toho vlastně nějakého vnitřního, řekněme, kompasu. A to jsem neudělal a proto si myslím, že ten Seastar nebyl schopný ten měsíc najít. Zkoušel jsem to několikrát, hrál jsem si tam s tím dlouho, zkoušel jsem to vlastně i manuálně, ale nedařilo se mi to, tak nakonec jsem se rozhodl, že to přeruším a že se zkusím zaměřit na něco jiného a vyzkoušel jsem si najít Andromedu, naší, myslím, nejvzdálenější galaxii, nebo teď nevím, nejbližší, možná si to pletu, ale rozhodně je to jedna z nejznámějších galaxií, i co se týče těch fotek a sledování, a to už se mi naštěstí povedlo. No nic, zkoušíme něco jiného, stargazing. Tonight's best dáme tady M42. Go gazing. Aha, takže nemůžu, jsem below horizon. Pod horizontem, tak dáme tuhle. Tak, podíváme, jak to vypadá. Když se to otáčí celý, natáčí, vytáčí. Opět tady do té části videa vstoupím a protože čekáme, než se nám to natočí, tak je opravdu potřeba počítat s tím, že to není všechno jako, jak si člověk představuje, že klikne a všechno je to hned. Musíte na to mít čas, musíte na to mít trpělivost, ale i tak to stojí za to a je to obrovský ulehčení té astrofotografie, protože kdybyste to měli dělat tak, jak se to dělá, těma klasickýma teleskopama plus tím dalším zařízením, které si k tomu musíte zakoupit, tak vás to bude stát mnohonásobně víc, nejenom peněz, ale i času, protože musíte se v tom vybavení vyznat mnohem více a tady vlastně ten Seastar to dělá všechno za vás, ale taky to může trvat a trvá to nějakou dobu. Hele, je tam. No tak. Zkoušíme si něco, natočíme, uvidíme. Je dost zima, tady stojím ve sněhu, nejsem úplně na to vybavený. Object.
90%. Object is centered. Preparing for image enhancing. Takže už je tam vycentrovaný, teď se to vlastně připravuje na vylepšení toho obrazu. Uvidíme. Kurňa, to je zima, tyjo. Je dobrý se připravit, jo? Když takhle někam jdete, tak je dobrý se obléct a připravit na to. Osmdesát 84. Tak už to bude 99. Je to tam. Ten proces je docela dlouhý, teď se to ještě zaostřuje. Takže to není takový to point and shoot, jo, a žádná rychlovka. Že je potřeba počítat s tím, že když jsou ty mraky takhle, jo, tak to není úplně ideální. Live enhancement, tak jo, podívejte se, je to tady. Tak už nám to vlastně nahrává, teď to bude stekovat jednotlivě ty obrázky, dokud já to nezastavím, jsou nastavený na 10vteřinovou expozici. A už se nám to vybarvuje, podívejte se, doufám, že to uvidíte, jo, že to tam bude vidět. Nechám to běžet, zkusím možná 10 minut a uvidíme, jak to bude vypadat. Zatím to běží půl minuty a krásně se nám to vybarvuje. Dostává to detaily. Úžasný. Hele, teď tam něco prolítlo. Jo, vidíte tu čáru a teď snad to nepřerušilo ten sběr těch dat, ono to někdy dělá. Právě, že u těch dlouhých expozic se to potom moc nevyplácí. Nahoře zase nám tam proběhlo. No, ono vypadá, že to tam zůstane. Že to mohl být nějaký meteorit tam prolítnul. Tak jo, nechám to běžet a uvidíme, jak to bude vypadat. Podíváme se jenom takhle na oblohu, abyste viděli, jestli tam něco je vidět. Ale se tady bude vidět tady můj obličej od lampy, schválně. Jsem tady vidět nebo nejsem tady vidět? Asi moc ne. No, už se nám to lehce zamlžuje.
a jdu to zbalit a podíváme se na to doma, na výsledek. Tak, teď se nacházíme u mě v počítači, u mě doma a chci vám teda ukázat, jak to vlastně vypadá, abyste viděli, jak vypadá ten konečný postproces a co nám Seastar natočil a jak jsem potom, co jsem vlastně s tím souborem udělal a povedlo se mi to skutečně vylepšit na úplně jako jinou úroveň. Tak jo, já si tady otevřu ten první soubor, co mi to vlastně vyplivlo, to je ten originál, je to teda v JPEGu, ale samozřejmě vy si to můžete potom stáhnout v tom RAW formátu, pokud jste si to tam nastavili, že chcete, aby vám to zaznamenávalo v tom RAW formátu. Takže já si to otevřu tady, tu první fotku, dám si to tady v Irfan View, abyste to viděli. Takže tady to je tak, jak mi to složil Seastar. Tak, když si to přiblížíme, tak tady vidíte, že je tam docela šum. Je to takový vybledlý, takový, jako je to pěkný, člověk by neřekl, že vlastně tady to může zachytit, ale není to úplně vončo. A hlavně je tam ta čára. Vy máte možnost přímo v telefonu jednoduchým stisknutím tlačítka Denoise odstranit ten šum. A to bude další fotka, kterou vám ukážu. Trvá to asi 15 vteřin, ale udělá se to vlastně přímo v telefonu. Když se na to podíváme, na tu další fotku. Takže to je Denoise, co jsem udělal. Podívejte se na to. Otevřu si to a dám to takhle vedle sebe, abyste to viděli. Abyste vlastně viděli ten rozdíl. Jak to vypadá, jak je to hezký, takový vyhlazený. Jo? Ten rozdíl je tam opravdu viditelný. Když se podíváte, jak je to hladoučký. Jo? Ale ztrácí to trošku, bych řekl, že ten kontrast a je to zase takový vybledlý, ale je to o dost lepší. V podstatě je to i ostřejší, ty jednotlivé hvězdy jsou i výrazně ostřejší, když to takhle vidíte. Tak a teď vám ukážu, co jsem s tím udělal potom, protože mě napadlo, já jsem si řekl, teď máme umělou inteligenci. Máme Gemini, že jo, od Microsoftu, který vlastně využívá ChatGPT 5 a je to v podstatě zadarmo. Takže co jsem udělal? Já jsem tady ten originál, nebo ne tenhle ten originál, já myslím, že vlastně ten denoizovaný soubor, ten druhý, jsem nahrál do Gemini a napsal jsem tam instrukci, že chci, aby mi to ten obrázek vylepšilo a aby to odstranilo tu čáru, která tam vede napříč. A světe div se to povedlo. Takže teď ten denoise přesunu sem, abyste to vlastně tady takhle viděli na straně. A podíváme se na ten postproces AI Gemini. Měl jsem tam ještě postproces úpravu barev a já to dám rovnou na ten Gemini, abyste viděli, jak to vypadá. Tak. Podívejte se, co mi to udělalo. Jo? Odstranilo to tu čáru, takže ta čára tam není. Podívejte se. Upravilo to i trošku ty barvy. Co se ale stalo, tak to paradoxně nevím proč, z jakého důvodu, tak to vlastně snížilo rozlišení, takže už to nebylo Full HD, ale je to takhle oříznutý. Těch 768 na 1344, co je tady vidět dole. A není už to Full HD, takže mě napadlo, že to proženu ještě jednou tím Gemini a dám instrukci, aby to zvýraznilo ty detaily, zvýraznilo barvy a zvýšilo rozlišení.
Takže na to se podíváme hned. A to už bude finální produkt. A vidíte, že i ta velikost toho souboru je přes 5 mega oproti tomu originálu, který měl 1,3. Tak. A tady to už je finální porovnání. Podívejte se, jak to vypadá. V tuhletu chvíli to má rozlišení 1568 na 2752. A když si to přiblížíme, tak si myslím, že opravdu je vidět ten rozdíl v té kvalitě. Podívejte se, co to udělalo, jak je to úžasný. Tady jsou krásně tyhle ty tmavý detaily, jo. Tady to vidíte, podívejte se na to. Tady je to takový vybledlý. A ještě když se vrátím teda zpátky úplně k tomu prvnímu souboru, tak se na to podívejte, kde jsme, co je to za rozdíl. A přitom skutečně koukal jsem se na to, můžete si prohlídnout klidně hvězdičku po hvězdičce a ty hvězdy tam jsou skutečně, jsou tam zachovaný, jsou zvýrazněný a vypadá to teda neuvěřitelně a tady to už je skutečně fotka, kterou si můžete vytisknout a dát do rámečku. A já osobně tady to, někdo třeba řekne, no jo, umělá inteligence, tak ti to složila umělá inteligence. Ne. Tady to je jenom zadaná instrukce, aby došlo k vylepšení toho obrázku, nikoli k nějakému přetvoření. Čili ta umělá inteligence skutečně pracuje s různýma filtrama a korekcema barevnýma, ale nemá za úkol udělat něco z toho obrázku, co tam vlastně není. Takže vidíte, že tam nic tam nepřibylo, nic tam neubylo, je to prostě původní obrázek, akorát je vylepšený a hlavně zmizela ta čára. Co je blbý, ale myslím si, že to nevadí, protože se to dá oříznout, je, že vlastně Gemini si tady dá ten watermark, takže tady máte vpravo takovou tu hvězdičku, kde je poznat, že to teda bylo přerenderovaný nebo prohnaný přes umělou inteligenci, právě Gemini, která má ten znak, ale to samozřejmě můžete si ten obrázek oříznout. Tak jo, takže tady máme výsledné foto, zpracované i upravené. To ještě takhle oddálím, abyste to viděli celý. Co na to říkáte? Já si myslím, že na to, že jsem nechal ten Seastar běžet vlastně 10 minut. Pouhých 10 minut. A většinou lidi to nechávají běžet půl hodiny, 3/4 hodiny, hodinu. V některých případech, když se třeba dělají ty koláže, kde máte mnohem větší ještě záběr, tak se to nechává běžet i několik hodin, strčíte to do té powerbanky. Ale já jsem prostě nadšenej. Nahrál jsem tady tu fotku do toho komunitního centra a teď tam mám asi 13 lajků, takže hned lidi to začali lajkovat, že se jim to líbí a myslím si, že tohleto prostě běžným nějakým úplně tím nejlevnějším teleskopem jako nemáte vůbec šanci udělat, protože byste k tomu samozřejmě potřebovali ještě další zařízení. Nehledě na to, že byste to museli ten teleskop propojit třeba s mobilem, namontovat tam telefon, aby to vlastně ten telefon snímal a nastavit tam nějaký timelapse nebo přes nějaký jiný software to dávat dohromady nebo fotit jednotlivý snímky, pak se s tím mordovat, dávat to dohromady, ale tohle to je prostě hrozně jednoduchý a ve výsledku já jsem jako až šokovaný tím, co to vlastně dokáže, protože ta raw fotka není vlastně vypovídající. Vy si pak s ním můžete ještě takhle krásně pohrát a ty detaily jsou podle mě super. Tak jo, takže tady to byl vlastně můj druhý díl focení se Seastarem. Dejte mi vědět do komentářů, jak se vám to líbilo, jestli o něčem takovém uvažujete. Já si myslím, že tohle je perfektní dárek prostě na Vánoce pro celou rodinu. Kór, jestli máte třeba barák, máte zahradu, nebo máte balkón, máte lodži, já mám třeba lodži,
jsem v paneláku, ale mám loďi, a takže si to tam můžu dát přes noc. Sice jsem taky zaházený panelákama okolo, ale mám tady nějaký taký výhled a už se těším, až to zase vyzkouším na něčem jiným. Tak jo, pokud se vám video líbilo, jste tady noví, přihlašte se prosím vás k odběru, klikněte na zvoneček, ať vám neunikne další moje video o Seastaru S30, případně o tom, jak se zpracovávají potom ty fotky. A já nám všem přeju krásné, čisté nebe. Mějte se hezky.